Zdravím vás u pořadu Chin Chin s Edou a dneska si připravíme velmi populární drink ze západu, Corona Rita. Na drink Corona Rita budeme potřebovat tequilu Olmeku, pomerančový likér, šťávu z půlku limety a mexický pivo Corona. Na ozdobu limetku a sůl. Takže jdeme si připravit drink Corona Rita. Co budeme potřebovat? Vezmeme doma nějakou větší skleničku a předem si připravíme ozdobu. Ozdobu si připravíme tak, že si vezmeme limetku, kterou rozkrojíme na půl a uděláme si z půlky jeden měsíček. Ten takhle malinko nařízneme a uděláme si takzvaně slanou krastu na té sklenice. Ale uděláme si jenom půlku, protože někdo to má rád s tou solí, někdo ne. A takhle si uděláme krásně slanou krastu. Půlka je čistá, půlka je slaná. Tím máme připravenou ozdobu na skleničku. Teď se vrhneme na drink. Drink se skládá ze dvou složek. Mexického piva Corona a margarity. Na margaritu budeme potřebovat stříbrnou tequilu Olmeku. Takže si vezmeme do míchací sklenice, si dáme led, doplná, dáme 4 centilitry nebo velký panák stříbrný tequily Olmeky. Já vám řeknu takovou fintu, když budete počítat do 4, tak zhruba trefíte velký panák. Tak. 2 centilitry pomerančového likéru. Samozřejmě počítáme do 2. A šťávu z půlky limety. A teď pořádně prošejkrujeme. Pořádně zapojíme bičák, tričák. A mozek. Když víme, že drink je pořádně prošejkrovaný, tak do připravené skleničky přiléjeme margaritu, ještě trošku dohážeme ledem a použijeme tak deci mexického piva Corona. Tak, super. Ono nám to krásně vypění. Na ozdobu ještě použijeme limetku, to je typická pro margaritu. Dáme brčálos. A už stačí jenom říct Chin Chin a na zdraví. Dobrý, ne? Ty vole. Pěkný, no.